Já jsem si pro vás připravil takovou ukázku z mezinárodní tvorby. Ačkoliv náš repertoár je v podstatě velmi široký, my hrajeme všechno, dá se říct. Od Spejbla až po Hurvínka. Všechno. Přesto jsem se rozhodl pro Perníkovou chalupu. Proč? Já myslím, že ten příběh právě proto, že je notorický, že ho každý zná. Jeníček a Mařenka zabloudí v hlubokém lese, že najdou světýlko, jdou po něm, tam najdou Perníkovou chalupku, koštují chaloupku, přepadne je ježibaba, ta je zajistí, zadrží. Rok je vykrmuje, potom se je snaží opéct. Na to situace se obrací, místo šťavnatého prorostlého jenička je rožněna kostnatá baba. A jeniček a Mařenka jsou osvobozeni. Přátelé, budu pracovat s mnoha jazyky a nářečími, ale nebojte se, budete rozumět, protože texty jsou voleny z prvních až druhých lekcí. Jo, ještě na začátek bych řekl, pardon, omlouvám se, bude to první a poslední idiom, který užiji hned na samém začátku. Ale skutečně první a poslední. It was, no was. Bylo, nebylo. Je Jeníčku, kde to jsme? Děti, my jsme zabloudili už 3 dny a 3 noci tady bloudíme. Marie. Wir sind in Schwarzwald. Jsme v hustém lese. Oh, oh, ich auch. Aber was? No jo, no, to se ptám tebe taky. No. Jeníčku, ale prosím tě, co si počneme? Já jsem hladová, neměla jsem 3 dny a 3 noci nic teplého v ústech. Co já si počnu? No, víš co? Aj, vylezu tady na strom. Ich gucken Sie. Oh, John, that is good idea. To je dobrá idea. Was ist das? Was ist das, Hans? Ich weiß nicht. Der Wolf. Tak ho zažeň, prosím tě. Der Wolfgang Amadeus Mozart. Nein, Wolfgang Amadeus. Nur der Wolf. To je ještě horší. Janíku. Dostihni ho, ať už je pryč. Ne, ne, Mařenko, já jsem včera chytil jedno a už to mám. Já se radši povohlídnu nahoře. Je, Jeníčku, jen abys nespat, co bych si tady bez tebe počal? O, máš pravdu, proč bys tady beze mě počal? Už lezu. Co to se mnou je? Já se nepoznávám. To mám z toho kouření. Tady si zakresen. Je, Marie, tamhle vidím světýlko. Podívej. No já odsaď nic nevím. No já, podívej, Marienko.
Já jsem proto, aby jsme sebrali zbytek sil. Všechno, co máme, a my se pustíme. Ne, že se nepustíme za tím světlem. Protože kdyby nám zas... Moc kecáš. Pojď dolů, ať už jsme tam. To máš pravdu, taky už se mi zařízlo divadlo. Pozor, padám! Já mám plochý nohy. Pojď, Jeničku, pojď. Až šli. Až přišli na rozlehlou, hlubokou paseku, kde stála mimo jiné chaloupka, ale celá z perní. Chaloupka, jenže celá z perní. No tohle říct v Orientě, o perníku. To nebyla dřevěná chalupa, to byla chalupa, ale místo těch cíl... Perní. Už jsme tady za... Jak jsem se zadechal až to... Počkej, tady je stavení, zaboucháme na dobré lidi. Jeníčku, pojď. Haló, dobří lidé, otevřete. Ojdi do prv... Prosím, tady. Pojď, Jeničku, pojď, to nejsou hodní lidé, to jsou zlí lidé, pojď. Je! Teď jsem si kecnul. To je ta sperní chalupka. Pojď, pustíme se do ní. To je to dobroučky, to je to dolčen. Šmekel tevertnou do štogo. Olá, so mekem ty štádol, hotober, vetel, testíkatál. Jeníčku, kde to jsme? Rimenkent norot, oštoge, bet, neretne. Olasov, oštok, tady, myslím, budeme muset trošku překládat. Enanokoštek, elebet, nepraví Ježibaba. To je takový, budete mít denně jídel, budou se prohýbat tabule, eš nebet, jo, pardon, eš nebet. Olasov, stigen, bátor, onon. Rondo, glogan, koglan, koglan, dotot. Co hrdlo ráčí. Ment, tošabet, orost, ement, natot, rup tam guláš. A tabule budou traskat pod různými jídly. Taberen. Debrej, hášlevelí, badačon, sýrke, barát, badačon, keknělí, balaton, fyredy. Vrší nabídku baba. A Jeníček zvyšuje i poptávku. A co sladkýho bude to? Čmeket, nik, elet, net, noros. Šabálot, negedy. Elot, nos, nok, meter, olost, nip, elbevet, nos, tebe, kítes. Ola, matárat, nodos, tběkedlel, cement, ned, nidit, edet, nos, nolot, no, matárat, nos, tetet. Vstupte. Yes, but now, ladies and gentlemen, John and Mary were in Ježibaba House whole 1 year, really 1 year.
the Yeezy Baby and the Yeezy Babies. Yes. Every day, John and Mary have something to eat. Potatoes, vegetables, everyday dumplings, veal cutlets, roast beefs, and pork meat. Every day. And after it, sweet cakes. After 1 year, John had 120 kilograms. And Mary, two. A teď se situace navršila. Po roce výkrm skončil, Jeniček a Mařka jsou tlustí, Ježibaba je chce opéci v peci. Kde vás mám? Tak, teď vás pustím a budete... A v Perníkové chalupce se odehrává toto drama. Já jsem zesílil a já tě trčím do pece místo lázny. Ježi, mám zážu, že Jeníčku ušetřím. A přátelé, teď je ta krásná situace, ten krásný okamžik v pohádkách, který já, kdy už je nebezpečí zažehnáno, je po všem. Je skutečně po všem. Mařenko, už je po všem. No, co jsem říkal jinýho? Jeníčku. Jeníčku. Ty se mi můžeš podívat do očí. Proč? Proč ne? Jeníčku, vždyť si právě spálil člověka. A to nebyl člověk, to byla Ježibába. No jo, máš rech. Tak, a teďka, zatímco Ježibába vesele praská v peci, Jeníček a Mařenka propukají v jásot a oslavují svoje vyzrání nad Ježibabou. Ježičku, a my si zaspíváme. A do Šenkuba poslali se krů mi jebali. Naše to obyčaj, obyčaj, obyčaj. Teď si přišil, očekaj. Ano. Jestli tam žijí dodnes, běžte se tam za nimi podívat. A zazvonil zvonek a pohádky je konek.